Ahoj čau, moje jméno je Jindřich a toto je narozeninová oslava Zdeňka, 24 let. Takže koukejte do konce, máte se na co těšit! Co to máš? Nezabijel. Jak něco vypálil? Vypálil jsem doma teď. Tvoje nazdár, vole! Vole, no. Nevím, bude to silně. Ty kráva, to musí ochutnat. To je fakt dobrý. Dostal jsem dárek od Raybyho. Ukaž to. Šenej ty. Kunda. Ty máš protein? Ty jsi debil. Zeleň listová. To jsi teda moc nedal, vole. Jsem koštnul a teďka to vypiju. Dneska maraton. Nemůžem tak to je. Mladě, víš to ruka? Tady Bomboklad, to je novej, Ale zelená barva dneska novej nebyl. člen. Has. Toho jsme našli po cestě. Stopoval tam a jsme vzali. Oh my god. Got fingers if you are real Rayva. Nic, no, jaká dobrá další. Už je nejlepší. To Máš můžeme, říkat mě, vole, ne mu, vole. Víčo, já mám vole střík a dám do prdele. takže... Co tě dneska čeká? Pojď si ty, pojď. Trošku nervózní. Trošku nahypenej. Jaký čas mám dneska? Svrví mě trošku nosánek. Ale bude to performance dneska. A co tě čeká teda? Ale první hoďka hauzík, takový na pódu, že lidi budou přicházet, tak je musím trošku přivítat. A potom začneme takovým zpívacím drum and bassem. Tak to ode mě přednesme tady kolega za kamerou. Hovno ne. Ty budeš dávat 2, ne? Tak uvidíme. No dobrý. A pak to začneme trošku čopovat. A pak back to back, no. Back to back. Back to back. Se těším, ale třeba trošku se nabumbat, no. Trošku nervózní. Takže se uvidíme, vole, na stage. OK. Jedna, dva. Real Rayva. Jak jako? No prostě normálně show a já to si tam udělám. Jsem to koupil. Tak jo. Tak dobrý den. Dneska vás vítám na 24, to já nevím česky, ale 24. narozeniny Zdeny Noska. Jsme velmi rádi, že tady dneska můžeme být. A dneska si to užijeme, bude to krásný večer. Já vám dneska zahraju, začínáme s hauzíkem a pak se to přesune do menších tranců. A pak i můj kolega tamhle, co sedí, tak něco zahraje, případně DJ Dodo. A jdem na to. Užijte si večera. Bomboklad! Jo, už jsem. Vole Magu, vole. Mag to vzal zodpovědně. Mag, vole, radši vzal brejle, vole, potom jaký měl oči včera, vole. Mag.
ne, vole, a nakonec to rodiny. Stendo! A už měli uvítacího. Jindra a já. Jsi tady proč? Nebo já? Pěky. Ty čekáš na tu holčinu, ne? Tady ještě jedna holčina, co nás dělá. A jestli když jsem já scháněla a dvou taka holčina nedávne. To jsou teď úplně... Máš tady je tak vlastně... Já nikdy no, tak já jsem to věděl. Když se přinám. Už tam bylo nic moc. Já jsem dělal, ale jsem tady pár. Tam byla nic moc.
Ty vole, nás musím dát časem. No dobrý, vole. Tak jdem na to, vole, doktor. Mě posadil. Crazy, no. Tak jsem tě nabíchal drink, kdybys chtěl, vole, se napít a najíst zároveň. Pojď, vole, ty do prdele. Dobře, vodko chips.